Ne, tohle to video není o elektronkách. Hodně dlouho a už celkem intenzivně jsem tázal na jednu a tu samou otázku. Proč nenatáčím, proč nevydávám videa, proč žiju? Stále se mě ptáte, proč nevychází nový videa? Protože jsem kokot. A mám taky proto pár důvodů. Jako vy, já máme svoje vlastní životy a já do svého života nemůžu zahrnovat pouze jenom natáčení a YouTube, protože já někdy se u toho natáčení a stříhání zaseknu i týden a pak prostě nemám čas stíhat školu a tréninky. Tudíž já musím dohánět školu a musím se věnovat také házení a tréninkům a jakož hraju v Praze, tak je to pro mě někdy celkem dost časově náročný. A navíc řeším teďkon takový píčoviny, že nemám ani tak nějak náladu něco natáčet. Každopádně tady to video bude tak dvouminutový, minutový, jo, já z toho nic nevydělám. Stejně nemůžu nic vydělat, vole, protože mám 20 zhlédnutí, pak mám ani ne 1000 odběratelů a od té pojebaný nový smlouvy musíš mít 1000 odběratelů, aby si něco dostal. Takže se mi tam sakra staklo $12 a já nevím do prdele, jak si je mám vybrat. Možná, že časem, nevím, někdy příští týden, dalšího týdne budu mít, ještě k tomu budu mít praxe, takže budu ještě 14 dní dělat v chemičce, takže já už se vůbec asi k tomu nedostanu. No, bude to hodně složitý, každopádně jakmile se najde nějaký čas, kdy a i nálada, abych mohl něco natočit, tak prostě něco natočím. Každopádně, já teď to video nemůžu natahovat. Nemám čas, musím to teďkon přesoupnout do tady mrchy a začít to stříhat, jo? Takže, ahoj.